Patrik Řegořek tam teď řádí jak černá ruka, podívejte se. Ty emoce jsou opravdu hodně vzrušené. No, vzhledem k tomu, že nemáme za sebou ještě ani úvodních 20 minut, tak těch pěstných soubojů jsme viděli jak na dva zápasy. Řegořek teď vyloženě vyhledával ty osobní souboje s mladoboleslavskými hráči a nakonec to schytal Martin Látal, který tam dostal úder pěstí od zkušeného libereckého obránce, který si už šel sednout poslušně na trestnou lavici. No tak Bílí Tygři to opravdu pojali zvláštním způsobem, ten dnešní souboj s Mladou Boleslaví. Tady nejprve Řegořek s Látalem a poté tady přišel ten pěstní atak Martina Látala, ještě Klimenta se tam do toho snažil vmísit. Syrové maso zřejmě měli dnes k obědu liberečtí Bílí Tygři, protože to jakým způsobem zatím